Dnes do proměny přichází opravdová bojovnice. Pavlína to v životě moc lehké neměla. Stala se obětí domácího násilí a posledních pár let před všemi problémy prchala. To ale nejde do nekonečna a tak se rozhodla znovu postavit na nohy a žít. K novému začátku patří také nová vizáž, o kterou se postará Tomáš se svým týmem. Dívejte se. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, jsem Pavlína Lišková. Těší mě Tomáš Arsov. Můžu vám odložit? Dát jo, tašku, bundu. Dáte si něco k pití? Kafe, jestli můžu poprosit. A vodu k tomu taky? Jo, děkuju. Už je teplo, tak ať se nám tady nepřehřejete. Tak pojďte za mnou. Děkuju. Pavlíno, jsem moc rád, že jste k nám dorazila. Ještě jednou vás zdravím. Chci se zeptat na začátek, jak vás mám oslovovat, aby vám to bylo příjemné, protože nevím, jestli Pavlíno, Pavlo, co je vám příjemné? Pavlíno, klidně. Jo, můžu takhle. Není to pro vás nějak urážlivý, nebo nevadí vám to? Ne, nebo kamarádky mi říkají pájo, ale to je jedno. Jak chcete, co je pro vás příjemnější, abyste se cítila dobře? Tak pájo. Tak pájo, jo? Dobře, tak já vám budu říkat pájo. Proč jste za náma přišla? Co vás sem přivedlo? Přišla jsem se prostě poradit a jako zkusit nějak začít nový život a... Proč začít nový život? Co se stalo tak zásadního ve vašem životě? Měla jsem teď mnoho let peklo na zemi. Žila jsem v manželství s domácím násilím a i po rozvodu to pokračovalo přes dceru týráním, jako různým, nebo při každém předávání strašné scény a kritiky a pořád prostě jsem se z toho nemohla vymanit, pořád jako to bylo nějaké pronásledování, až jsem utekla z Prahy s dcerou, odstěhovali jsme se před 4 lety, jsem prodala byt v Praze a odstěhovali jsme se do domečku na Moravě, jsem koupila úplně v cizím místě. A pořád to ale nekončí, pořád jako dceři už je 14, ale pořád její otec nutí i jako do styku s ním, do víkendu. Chce prostě jít co nejvíc, což chápu, ale dcera nechce. A pořád probíhají soudy a už jsme z toho strašně unavené a vyčerpané. A tak jsem chtěla zkusit jako nějakou změnu, co by mě nějak od toho dna odkoplo nebo nakoplo a začít už nějak normálně žít. Mně se teda líbí, jak moc hezky mluvíte, protože někdo třeba namítá, proč se vyptávám na ty vaše příběhy, proč mě to zajímá. Zajímá mě to z jednoho prostého důvodu, jelikož klientky, které ke mně chodí několik let, 5 let, 6 let, tak já ty jejich příběhy znám ty jejich životy, vím, jakým žijou životním stylem, co je baví, co je naplňuje. A proto já jim můžu tvořit ty účesy takový, aby byli spokojený. Vždycky je důležitý o těch problémech a věcech mluvit. Ať je to příjemný nebo nepříjemný, ale ono se vám jakoby uleví a my vás poznáme a řekneme si třeba, jo, tohle paní zvládne si to potom prostě upravovat se sama, nebo tohle zvládne se takhle oblíkat a nasměruje vás to, než když z vás tady uděláme ředitelku země koule, ale vy se v tom nebudete cítit dobře. Ano, diváci třeba u televize budou spokojení, protože změna to bude obrovská, ale já už takový proměny dělat nechci, protože jsou k ničemu, protože vy odejdete a já vás uvidím za 2 měsíce a vy budete zase vypadat takhle. Takže proto je toto důležitý a proto to vlastně tady teď opakuju, protože jsou to vlastně, je to nějaké vysvětlení nějakých reakcí několika lidí. Takže není to proto, abyste se cítila nepříjemně, ale je to pro nás opravdu hodně důležitý. Jak se vidíte vy sama? Co byste chtěla? Hlavně mi neříkejte, že je vám to jedno, protože každý se nějak vidíme. Já třeba osobně bych chtěl mít dlouhý kudrnatý vlasy, ale můžu na to zapomenout, protože to nikdy mít nebudu. Ale je to věc, kterou bych chtěl. Tak já bych chtěl slyšet i od vás, co vy byste sama chtěla. Tak já opravdu teď po těch všech letech jsem se cítila strašně jako nedůležitý člověk, nemám se ráda, pořád jsem slyšela, jak jsem opravdu ošklivé věci a zprosté slova a jak jsem kus něčeho a tak, takže hodně to asi bylo, v tom podvědomí zůstalo. To bylo od toho manžela? Ano a
dokonce mi zakazoval si barvit vlasy, malovat se. Já jsem dřív jako hrozně ráda nosila i kostýmky. I když jsem učila, tak různě jako jsem se ráda oblíkala. Ale po tom všem, já jsem ještě pak vlastně přišla o štítnou žlázu, říkali, že to je s tím stresem vším a strašně jsem přibrala. A pořád jako prostě s tím nejsem dobrá a necítím se v tom dobře a neumím volit nějak oblečení, nebo prostě je mi to, nezáleželo mi vůbec na mě a chtěla bych teda poradit. Máte teda pocit, že ten manžel vás dostal až do toho stavu, úplně, že vás úplně takhle sešlapal až na to dno, aby vy, vlastně on vás dostal do toho stavu, jestli to dobře chápu, že vám vůbec na sobě vlastně vůbec nezáleží, ne. Jestli jako co budete mít na sobě, co s vlasama. I hodněkrát jako jsem úplně prostě měla takové stavy, že nechci žít vůbec, jako že vlastně nikdo jako mi už nepomůže, nebo vždycky se to, on se vždycky někde vynoří, vždycky s nějakým soudem a já třeba jsem pak, co mi pomohlo, jsem začala dělat takové odblokování, byla jsem na takových kurzech osobnostního rozvoje a to mi hodně jako pročistilo, třeba jsem si tu minulost vyřešila, ale protože když jsou tam soudy, kteří jako vás do něčeho nutí, co nechcete, co jako se nechcete k tomu vracet a musíte, tak to je prostě strašné, že nemáte volbu a vždycky je za tím nějaká sankce. A protože a dcera, ta se strašně jako bojí všeho i o mě. Ona třeba myslela, že půjdu do vězení, protože třeba když k němu nechtěla k otci, tak on zavolal policii a ona má třeba policii jako něco strašného, jako nějak jak čert z pekla, protože my třeba jedeme, jak jsme na Moravu po dálnici a tak a když je někde policie, tak vždycky mami, pozor, dobrý všechno, máme všechno. Je to v ní zanechalo, zanechalo takovýhle zase negativní vliv. To je to. I třeba jako, pardon, říkala, že to mi teda strašně tenkrát zasáhlo, že třeba když pak se vrátila, když s ní musela na víkend odjet, protože ta policie prostě řekla, jako, že musí, tak přijela domů a řekla, že by si chtěla z domu narodit, že si připadá jako špinavá, že na ní jako byla policie, nebo že je to strašné, že nemá dětství normální. A řešila jste to s někým, rodina, přátelé, nebo to je takový ten boj ve vás samotné? Řešila jsem to. Hodně teda mi pomohly různé organizace, teď třeba chodím do Rosy, kteří opravdu mě v tom podporují, že třeba jsem nechtěla říct už adresu nynější, protože vždycky jako byly nějaké scény. Tak i když mě soud k ně nutí a všichni, tak si to držím, to naše něco aspoň. A rodina to právě, proto jsem třeba už ani nechtěla žít, protože ti mě úplně jako zradili, že vlastně bývalý manžel, vlastně jak je takový manipulátor, tak omotal nějak si tu, i tu moji původní rodinu, já jsem teda z Moravy, z Příbora na Valašsku tam. A moje sestra si s ním pak telefonovala, pomlouvali mě třeba, jak jsem přibrala, nebo pořád jako něco hledali. A pak to třeba říkala mojí mamce, ta jako taky se mě nezastala a to mě zlomilo úplně. Cítila teda vlastně i z té vlastní rodiny tu zranu. Z té původní rodiny vůbec jako, ale co mě ještě tak hodně zlomilo, proč jsem dneska tady, že si říkám, že už je čas všechno změnit, že staršímu synovi se narodila v červenci loňského roku holčička, mám vnučku a ještě jsem ji neviděla. Nechtějí mi ji ukázat, protože má takovou jako arrogantnější nebo dominantní ženu, ona dělá profesorku na gymnázium a já, jak jsem měla takové úzkosti a deprese, tak a když jsem třeba pak přijela do Prahy dceru předat, tak jsem neměla kde spát a třeba jsem mu napsala, jako jestli bych mohla přespat mě tak a oni mi to nedovolili. A já se, toto je, co mě bolí nejvíc, protože vlastně děti prvního syna jsem měla už ve 20 a vlastně od mých 20, když jsem chtěla studovat, cestovat a všechno, tak jsem vlastně jenom se věnovala těm dětem, klukům. Celý život prostě všechno, výlety, sporty, všechno jako kolem kluku se točilo a sebe jsem vždycky upozadila. A třeba i když pak už Honzík, ten starší syn, chodil s tou svojí slečnou nebo teď už ženou, tak prostě vždycky navařit, udělat, jako ve všem jsem jim vyhověla. A já pak vlastně, když já potřebuju, tak jsem v té Praze spala v autě. A dokonce jsme jednou s Klárkou spali i v letu autě, kdy byla strašná zima. A já jsem vlastně celou noc topila
a vždycky nažahovala motor a vín byl zima. A to mi přijde strašné, jako pro matku. Je to hrozně těžké se s tím smírit a proto prostě teď jsem měla takové, už tak rok mám takové stavy, že třeba si říkám, že si nic nezasloužím v životě, že prostě nejsem toho asi hodná. A připadá si člověk pak hrozně jako méně cenný. Já vám teď řeknu dvě věci, jo. Jsem moc rád, že jste tady. Děkuji. Druhá věc, když to naliju čisté vody, tak si myslím, že jste jediná, která si to opravdu zaslouží tady zatím být. Jako ten váš příběh a to, co jste mi tady řekla, tak mě to trošku úplně taky rozhodilo. Ale já si myslím, že prozatím mi to stačilo. Já si budu pokusit tohle všechno nějak v kostce se sumírovat a předat kolegům, aby jsme věděli, co s váma. A budeme mít ještě dost času si o všem popovídat. A já si myslím, že teď už by to chtělo trošku, aby jsme se uvolnili a pustili se do té proměny. Souhlasíte? Děkuju, moc se těším, děkuju, souhlasím. Děkuju moc. Děkuju taky. Soutěžte s televizí Barrandov a cestovní kanceláří Fantasy Travel o zájezd v hodnotě 40 000 korun. Napište nám, který příběh s proměnou v pořadu Tomáš Arsov v akci se vám v tomto měsíci nejvíc líbil a proč. Své odpovědi zasílejte na adresy, které vidíte na obrazovce. Každý měsíc vybereme jednoho výherce. Úplná pravidla, včetně adres, naleznete na www.barrandov.tv. Pájo, pojďte dál. Dobrý den, tady vítám. Tady je vlastně začátek naší velké proměny. Jsme tady u naší kosmetičky Aleny, tohle je Pavlína. Dobrý, těší mě. Tak a jak bych začal? Já vůbec nic nevím, co se týče pleti, odličování a make-upu, protože tady je tak silný životní příběh, že my jsme se k tomu vůbec nedostali. Probrali jsme všechno možný, ale k tomu jsme se nedostali, takže já bych to dneska změnil. Nechám to na vás, ať si vyzjistíte všechno, co budete potřebovat. A Alča vám pomůže s věcma jako odličování, jak se starat o pleť, jestli se vůbec staráte. Takže všechno nechám, abyste si to řekli mezi sebou a i divákům, ať to je dneska zase trošku jiný. Jo? Takže vy si odpočiňte, moc si to užijete, je to prej moc příjemný. Děkuju. Tak si to užijte i za mě. Jo? Děkuju moc zatím. Se zeptám, jak vnímáte svoji pleť? Jestli se vám dá suchá, nebo mastná, nebo nějak problematická? Myslím, trošku mastnější, ale jinak problémy s pleti nemám. Moc se ani o ní nestarám. Večer se tak jako odlíčím, ale jenom tak jako jemně nějakou pleťovou vodou, ale jinak vůbec nic. A oči taky jako si nějak neodličuju, s tím bych ráda, kdybyste mi třeba poradila. A i co třeba, že už jsem jako třeba po 50, tak co s tou pletí, jako aby zůstala nějak pružná? Určitě, určitě. No důležitý je, abyste si na noc dávala krém, protože ono se regeneruje ta pleť a když si tam nedáte nic, tak nemá vlastně z čeho ani brát. Takže to je nejdůležitější, takže si o tom popovídáme, až si lehnete na lehátko. Děkuju. Do proměny jsem se přihlásila, protože chci nějak zkusit nový začátek, protože mám za sebou hodně ošklivé věci a tak jsem chtěla, aby mě to trošičku nějak nakoplo. A hlavně jsem poslední teďka dobou se mi nechtěla vůbec jít, takže čekám, že prostě začnu nějak znovu. Pavlínu ještě necháme hýčkat v rukou kosmetičky a podíváme se za Tomášem a jeho týmem. Tak, Míro, Aničko, na dnešní proměnu k nám přišla paní Pavlína. Tam ani skoro vůbec nic o ní nevím, co se týče oblečení, make-upu, vlasů. Opravdu moc málo věcí, protože tohle byl tak silný příběh, kde ona mi vyprávěla všechno, co se jí stalo, že mi to trošku úplně rozladilo taky a já jsem jí řekl, že to vlastně byla zatím jediná, která si opravdu zasloužila tady být s náma a aby tu proměnu jakoby dostala. Protože tam bylo domácí násilí, týrání, prostě odmítnutí z rodiny a všechny tyhle věci opravdu hodně jako
těžký ten příběh a bylo mi líto a nemá na sebe čas. Řekl bych asi, že i finance se tam trošku odehrávají. Oblečení takový sportovní, nějaký džíny, tričko. Tady to i píše, že ty barvy sice má ráda, ale v jakých jako zašedlých barvách, věcech. Vlasy má blondětý, odrostlý, taký mikádo. No já když se podívám na to oblečení, tak samozřejmě nosí černou, aby schovala tuhle část. Takže za mě si myslím, že je dobrý tu figuru srovnat. Mm-hmm. Dám pryč ty tmavý barvy, nechám ji jako něčem sportovním, ale trošku jí dáme něco i barevnějšího. Mm-hmm. Co si myslíte o vlasech? Protože já tady trošku nevím a potřeboval bych od vás pomoct, co s tím udělat. Spíš máte pravdu, že tmavší barvy. Já rozhodně si myslím, že vidím, že ji nebudu dávat nic hodně výraznýho. Takže se budu držet, potřebuji dát nějaký základ bílou, přesto dám nějaký kabátek nebo něco, ale bude to v zemitých odstínech. To znamená, dal bych třeba, nevím, modrý džíny nebo bílej vršek, něco s hnědou, tak ty vlasy musíš... A to bude světlejší. Já si myslím, jak Anička tady vlastně na to teď navazuje, že si myslím, že kdyby třeba byla hnědovlasá, že by vypadala staře, ne právě, že staře, jako tvrdě. Takže myslím, že by měla zůstat tak jako zase prostě blondětá, že ta, nevím, jako barv. Že má tenkou tu červenou pleť, jo? Mm-hmm. A já nevím, to není dobrá kombinace prostě s mýma vlasama. No, ona by vypadala hrozně jak staře, jak taková, jak Marie Antoinette, co jí potom už... No to jo, že to je takový ten typický jako peroxid, že? No to jo, právě, musí to být nějaká blond a klidně bych jí to jako zkrátil. Zase bych šel do takového toho decentnějšího mikáda. A ne ty vlasy takhle trošku ála Helena Vondráčková před 100 lety, že jo? Teď se urazila Helena. Takže, no, ona to přežije. Takže to se mi jako úplně by se mi to nelíbilo. Spíš bych to opravdu trošku zkrátil a udělal bych to decentnější, tu blond, ale myslím si, že paní, co se týče vlasů, nepotřebuje žádný velký změny, protože by to spíš uškodilo. Ahoj Pavlínko, já jsem Mirek. Ahoj Mirčku. Těším mě a vítám tě tady u sebe v mém koutku s oblečením. Něco málo jsem zaslechl Tomáše, tvůj životní příběh. Nicméně, já jsem tady o to, abych ti pomohl s oblečením. Takže mě zajímá, co máš ráda, jaký barvy, jaký styl preferuješ, co třeba vůbec by se nechtěla nosit. A hlavně pro mě je třeba důležitý ten výsledný efekt a to, proč jsem vlastně s tebou dneska tady zrovna já. Tak mám moc ráda ležerní oblečení, prostě pohodlné džíny, miluji džíny. A mám ráda různé barvy, ale taky hledávám hnědou, černou, prostě protože mám ten, jak jsem slyšela v díle, jak si někde... OTPčko. A od té doby, co jsem vlastně přibrala, tak moc neumím si poradit s oblečením nebo jak nějak si pomoct v té postavě jako nějak to vylepšit. Veškeré ty věci, které jsme vybírali, se musel volit tak, aby byly vhodné pro její postavu. To znamená, a se to týká jí i nebo kohokoliv jiného, vždycky je dobrý ten vršek nosit tak u těla, to znamená volnější střih. Tím, že Pavlínka nemá úplně, nechci říct nejhubenější ani nejsilnější nohy, něco tak jako akorát bych to řekl, tak si může dovolit klidně střih uších džínů. Vždycky je dobrý a pohodlnější samozřejmě, když to měla lykra, aby to pružilo. Popravdě musím říct, že vůbec nehledím na módu, nebo jako nedovolím si ani nic koupit nějak, nebo si vždycky říkám prostě až zhubnu, tak až pak, nebo... Jako dost se odbývám. Já samozřejmě v rámci možností mám pro to připravený různý střihy, kombinace. Tím, že ty kritéria už jsem věděl, takže je mi jasný, co přesně musíme schovávat, co budeme vyzvihovat. Nicméně nebudu tě drtit úplně v pastelových barvách, chci se držet jenom základu, aby si se naučila postupně vlastně ten šatník dávat trošku jako barevně tak, aby bylo veselější a hravější, jo? Protože většinou ten tvůj šatník byl takový temnější. Ale udělám ti radost některým odstínu, protože zůstaneme ve hnědý barvě. Použijeme bílou, která by měla být v pleti, aby ti trošku rozsvítila. Použijeme i džíny, které máš ráda.
Myslím si, že tě nebudu nutit nějak v sukních nebo v šatech plesových, to se neboj. A samozřejmě použijeme i nějakou pastelovou obuv, která je pro mě důležitá. Takže určitě bych vzal z těchto těch věcí třeba tuhle tu halenku. Tím, že je to volný střih, tak v podstatě my ukážeme ruce od určité části, což pro tebe je příjemnější, že nechceš ukazovat party tady. Nechci. Pak samozřejmě tím, že to je volnější přes bříško, přes to slavné OTPčko, takže nebudeme upínat, což je vlastně v pohodě. Džíny, ty jsem teda zvolil trošku modernější, protože jsou i děravější. Samozřejmě pružej, takže na pohodlí si myslím, že budou dobrý. A přesto dáme takový kabátek, který se dá použít v podstatě na jakýkoliv způsob. Je to taková umělá úseň, v podstatě takový župánek. Tak, aby jsme to celý doladili, tak jsem si pro tebe našel i boty. Samozřejmě, ty už chci, aby byly barevný. Nebude nám nic temného, takže si myslím, že ideální varianta bude tohle. Bude určitě pohodlnější, protože tam není žádný podpatek vysoký. A samozřejmě barevně se k tomu určitě hodí. Takže já si myslím, že se převlečeme a podíváme se na to, jak se nám ta proměna z mý strany povedla. Ty jo, moc děkuju. Konečně budu mít taky něco do divadla. No, to můžeš určitě využít. Módní návrhář Mirek tyto kousky vybral ve Fashion Arena Prague Outlet. Půjdeme na vlasy. My jsme s těma vlasama toho moc zatím neprobrali, takže teď by bylo důležitý se věnovat opravdu jenom chvilinku těm vlasům. Říkala jste na blond, sama se barvíte? Barvívala jsem a teď jsem byla tak před měsícem a půl u kadeřnice. Ale já jsem měl teď chvilku čas nad vámi přemýšlet. A já si myslím, i po té poradě, co jsem měl s kolegama, jsme se domluvili na tom, že byste měla zůstat světlá. Je to nějaký můj vjem, který, jak já vás cítím. Já to tak cítím. Že a jako, po tom, co jsme se bavili, o tom si myslím, že jakákoliv jiná barevná variace by vám spíš asi uškodila. Tmavý vlasy mít nemůžete, vypadala byste staře, unaveně, strhaně. Červený vlasy neexistují, fialový nic takového, melíry, na to vůbec nemáte vlasy. A já vždycky, když to dělám, přemýšlím tak, jako abyste to byla vy a aby se vám to snadno upravovalo. Takže srovnáme tu barvu, zůstanete blondiatá a ten střih, mně nevadí ta dílka, já vidím, že se vám ty vlasy trošku vlní, takže zase tady bych nešel do toho, abych vám ty vlasy foukal do rovna žehl, protože ztratí to ten objem, budete v tom vypadat jako s prominutím zmoklá slepice a nebude to vypadat pěkně. Takže bych udělal střih, abyste si to mohla sama doma upravovat třeba přes difuzér a já vám ukážu jak. Ale aby tam zůstal furt ten objem, aby ty vlasy byly takový vzdušný, načehraný a jemnější. Teď je ten střih trošku špatně udělaný, protože vám to vlastně dělá jako i ten trouhelník, že tady to máte spláclý a ten objem je veškerý tady v té spodní části, což není dobře, protože pokud má někdo vlasy typu jako vy, tak ty vlasy musí být opravdu kvalitně sestříhaný, aby to dělalo ten objem po celý té hlavě a ne, že to tady udělá placku a vy se pak snažíte to nějak kartáčem, tupírováním, vlastně ve výsledku to nemá žádný efekt, nevypadá to dobře. Jo, takže tam musí být dobře ten střih, abyste s tím neměla žádnou práci. Takže, teď mi vydržte chvilinku, nikam mi neodcházíte, já si jdu namíchat tu barvu a přijdu za minutku za váma. Jo? Dobře, děkuju. Barvu jsem zachoval blond, tak blond jí slušela, jenom to chtělo trošku upravit ten odstín, sjednotit ty vlasy a dát tomu lesk, aby to nevypadalo tak opraně a opáleně. Tak. Barvu mám připravenou, dával jsem tam trošku víc odstínu, řešíme tady u vás šediny, trošku ten odrost a aby jsme tam natonovali tu barvu. Ještě než začnu, tak vám do těch vlasů nastříkám takový ochranný spray, protože ty vlasy máte hodně jemný, trošku bych řekl, že vám to kadeřnice přede mnou malinko popálila, tak tím sprejem vlastně ochráníme ten vlas před tím procesem toho barvení chemickým, jo? Abyste se jenom nelekla, co vám to tam aplikuju. Tak jo. Tak, ještě tohle. Už to bude. Teďkon mě napadla myšlenka dřív, když jste vlastně byla ze začátku s tím svým manželem, měla jste čas se o sebe třeba starat, pečovat, chodit do nějakého salonu? Vůbec? Nikdy jste nechodila takhle do salonu se o sebe starat, vlasy, kosmetika nebo třeba nějaký masáže? Ne, občas teda ke kadeřnici, ale to opravdu třeba jednou za rok. Fakt? Jenom tak jako zastřihnout nějak, ale...
dokonce ani nechtěl vůbec. Manžel to nechtěl? Vůbec ani jako třeba. To je zvláštní, že bych si ani malovala nebo tak vůbec. Právě vždycky, když slyším ty chlapy a ty manžele, jak si povídají o tom, že chtějí mít hezký ty manželky, aby se o sebe starali, tak mě pak právě udivuje to, že se najdou i tací, kteří právě tohle jako nechtějí, jo? Že a já nevím, čeho se bojí. Proč myslíte, že vám to zakazoval? No, že se mu líbí všechno přírodní, že vlastně, já nevím, takový jako asi ekologicky zaměřenou, nevím, prostě úplně, když jsem řekla, že jako chci si jen jít nechat dorosty nebo tak, tak vůbec vždycky bylo něco za to, že on si pak třeba oholí hlavu nebo na pankáče, takže to byly vždycky nějaké výhrušky. A malování to jsem měla vždycky tak na to pár minut ráno, jenom tak jako tuškou. Jak jste se poznali? No, právě. Poznali jsme se na táboře, já jsem, když jsem učila ještě, ve škole. Můžete si ještě prosím sundat ty brýle, abych vám je nezašpinil od barvy. Když jsem učila ve škole, tak jsem ještě jezdila jako vedoucí na tábory a on tam byl taky jako vedoucí a byl právě takový jako hodný, nevýrazný, nebo mi přišlo až jako, že mi bylo líto, že je takový jako strašně hodný a to tak pak jsme nějak spolu začali chodit a pak to nějak jako začalo až už po pár měsících, jako když už to bylo takové jako všechno jistější asi. A víte, co mi teď napadlo? Tichá voda, břehy, ale jak ho popisujete, si představil to jako nějaký utápnutý, ušláplej, pak tak já ti to ukážu, já se hezky projevím. A já jsem byla taková jako energická, měla jsem i jako ty kluky už, ale pak to nějak, on byl hodně fixovaný, teda je pořád fixovaný hodně na matku. Na svoji. Na svoji a to taky nedělalo dobrotu, protože ona do všeho jako pořád strkala nos, o všem musela vědět. A dokonce, když bylo dceři, byly 3 roky, tak to bylo taky strašné. Tenkrát tak mi ji unesli úplně. On mi teda jako odvez z chalupy, ona strašně brečela. Byla zamčená v autě, úplně vidím ještě teď, jak ty ručičky natahovala. A mě tam nechal. Já jsem tam byla úplně jako hotová. Pak nějak jsem se dopracovala po pár hodinách, že jsem zavolala klukům, ať mě zjistí vlak. A jela jsem do Prahy a celý víkend jsem prostě úplně trpěla a čekala, kdy už přijedou. A on mi ji nepřivez ani v neděli večer. A tak já teda, že si pro ní jedu. To už jste spolu nebyli? Byli. Byli. A on, že teda je u tchýně, no a já jsem, že tam pojedu, tak to mi vzal klíče od auta, tak jsem jela autobusem a než jsem tam dojela, už tam byl. A zatáhl mě jako tak jako do ložnice tam rodičů jeho. Klárka byla s tchýním a s tchanem v obýváku. Vůbec mě k ní pustili a tam prostě, dokud si to nějak nevyřešíme, dokud co on chce, nebo že jako protože já jsem některé věci mi tak vadily, že jsem jako nechtěla už jako nebo jsem se urazila, nebo jako když člověk prostě se přestane bavit, něco ho strašně raní, on totiž i jako hodně na kluky, pomlouval kluky, on pořád mi něco vyčítal, pořád na ně kritizoval. A pokud nezačnu hned jako zase všechno v pořádku a tak, tak prostě, že mi ji nedají. A tenkrát úplně, já už jsem říkala, že zavolám teda policii, a tchán pak řekl teda, ať toho nechají a že mě odveze domů, protože já jsem se úplně třepala nervama, protože jsem nevěděla, co mám dělat. A pak nějak jsem, pak když byla na druhý den práci, jsem volala na Donalinku a ptala jsem se, co, že se strašně bojím, že se to znovu stane. Od té doby mám hrozně jako trauma, když vždycky k němu jela. Můžu jenom teď vás zastavit, protože teď vy jste řekla nějakou linku a tohle třeba já vůbec jakoby neznám, tak si myslím, že třeba by bylo dobrý, teď opravdu to říkám jako úplně vůbec, to je pro mě španělská vesnice toto, ale myslím si, že třeba i pro spoustu divaček nebo diváků, kteří mají třeba podobný problém nebo něco takového. Jmenuje se to Donalinka, je to linka pro domácí násilí, jako pro oběti domácího násilí, protože se to jmenuje jako Dona. A tam třeba radí, nebo co rychle udělat v tu chvíli, nebo potom jako poradí nebo nějak s tou policií, že třeba když je to, že ten třeba násilník jako zrovna nějak je i v bytě, tak oni pak dělají to vykázání nebo nějak se snaží rychle pomoct. A tam mi řekli, že kdyby se to ještě jednou stalo, tak hned mám volat policii, že vlastně to je opravdu únos, že jako
to já jsem s tím nesouhlasila, oni mi jako odebrali a nechtěli ani dát zpátky a musím říct, že opravdu třeba to tak jako nevyzní, ale je to takové trauma, že se s tím do dneška jako nemůžu pořádně smířit a i když maklárka někam opravdu nebo s ním měla k moři na dovolenou, tak já strašně trpím a vždycky se bojím, jestli jako ji uvidím ještě, jestli se vrátí zpátky. Takže jsem hrozně vděčná za tady ty organizace. Tak, Pavlo, máme teda dotřenou barvu. Teď to necháme chvilinku působit a potom to budeme umýt. A to bude pro vás další příjemný krok, protože budete odpočívat, budete si užívat zase chvilku sama pro sebe. Pavlíně znovu dopřejeme trochu relaxu. Při mytí hlavy si může užít také masáže. Vymijeme poslední zbytky barvy a můžeme se pustit do stříhání. Paní Pavlo, jak se staráte o vaše vlasy doma? Tak normálně používám kondicionér. A jak, kolikrát si mějete hlavu šamponem? Jednou nebo dvakrát? Dvakrát. Správně. A pak teda použiju balzám nebo nějaký kondicionér. Nakonec. Nakonec, Myslíte, že jsou dobré nějaké masky nebo zábaly? Víte co, vy máte ty vlasy hodně jemný a když vám je nikdo nebude spalovat těma barvama, že vám tam budou dávat zbytečně silný ty oxidanty, aby vám ty vlasy nespalovaly, tak nemusíte potom používat tolik těch produktů na záchranu těch vlasů. Jo, protože vy ty vlasy máte jemný zase, čím víc do toho budete dávat masek, kondicionéru, tak ty vlasy budou stěžklý a bude se vám to blbě potom upravovat nakonec. Bude vám to plihnout, mastit se, dělat se lupy a tak dále, a tak dále. Vlastně je to potom jako na škodu. Nůžky, hřeben i vlasový mák Tomáš Arsov už kmitají na 100%. Uvidíme, jak proměna vlasů dopadne. Teď budete trošku vypadat jako taková kuchařka. Ale to vůbec nevadí, protože potom to doladíme, jo? Dobře. Počkejte, to je skvělé do italského stylu. Tak jo, super. Takže já vás teď odvedu za Aničkou na make-up. A můžeme pokračovat dál. Dobře, jo? Děkuju. Jo. Tak Pavlo, já vás tady vítám u naší Aničky, to je make-up artistka. To je Pavla. Pojďte se posadit, my vám podržíme židli. Sedíte? Ano. Stabilně, pevně? Tak, Aničko, to je vlastně paní Pavla, jak jsem vám o ní říkal, tam byl ten silný příběh, moc o té pleti nevím. Alča vlastně dělala tu kosmetiku, dobarvovali jste obočí, jste říkala, aby bylo trošku výraznější, ale já jsem se vlastně nedozvěděl moc, jestli se líčíte, nelíčíte, jestli jste zvyklá nebo ne. To bych nechal potom, abyste to probrali teda s Aničkou, ale vás se zeptám, když takhle vidíte na první dojem Pavlu, co byste s ní provedla? Ráda bych zvětšila oči pomocí stínu. Zvolila bych takové naturální barvy. A vím, že máte citlivou pleť, podle mě, že jo, jako, já nevím. Pokud máte skleničku vína, já nevím, trošku jste ve stresu, tak, tak jste hned červená, že jo? Jo, tak paní má citlivou pleť a já bych tam dala prostě více make-upu. S obočíma Lenka nám tady pomohla, no, je to super. Máte moc hezky rty, musím říct. A ráda bych vás naučila, jak můžete prostě zkontrolovat ten obličej tady. Super. Protože aby ten obličej prostě měl jako hezčí tvár prostě tady a tady. Perfektní, tak to já se těším na výsledek, jak to bude vypadat. Takže teď vás nechám, tady teď můžete řešit takový ty zase ženský věci, make-upy, s tím já vám moc nepomůžu, protože se nelíčím, díky bohu. A můžete to všechno probrat, co budete chtít vědět, znát, Anička vám určitě ráda s tím pomůže, jo? Takže je to na vás, je to váš čas a já vás tady zatím nechám, jo? Tak zatím mějte se. Děkuju. Nejdřív ráda bych viděla vaše vlastní pěče. Co vůbec používáte, jak děláte ten svůj vlastní make-up před tím, jak jdete po ránu do práce? Tak já používám krém, potom si dám make-up, jako jenom jemně,
a tuškou vlastně trošičku si udělám linku na víčkách a pod okem a rtěnku. A řasenku někdy. Proč řasenku používat jenom někdy? No, dřív jsem jako nepoužívala ani vůbec, protože jsem... Ale proč? Ty to hezky. Řekla, že budu brečet. Jakože je to prostě máte citlivé oko a vám to dráždí, nebo? Ne, já jsem měla takový vždycky ráno dilema, jestli dát si ji nedat, co bude ten den, ale a od té doby jsem si prostě na ní nezvykla nějak si ji dávat, tak bych ráda už používala. Paní Pavlína měla docela hezký tvar obočí dneska po kosmetice, hezký oči podle mě a moc hezký tvar rtu. Co jsme dneska řešili, tak tu kůže a ten contouring. Protože podle mě ona by potřebovala tě tváry jako prostě zvýraznit, toho obličeje. Máte nějaké oblíbené odstíny pro rty? Takovou do červená, aby to bylo trošku jako přirozeně. Nemám ráda nějaké ty růžové, fialové, ale spíš a ne výraznou moc, ale... Ne, tak to je, mám já. Ne, to bych se takhle neodvážila, ale takovou jako do červená přirozenou. Takový odstín. Jo, dobré. Takže nejdřív, co bych ráda řekla? O těch citlivější pleti. Abyste se odvážila na tu výraznější rtěnku třeba, nebo na výraznější oči, je potřeba, aby ten podklad, aby ta kůže vypadala skoro ideálně. Teď, jak ta kůže má takové jako, já nevím, nemá úplně hladkou strukturu, na to je třeba použít silikonovou bázi. Máte s tím nějaké zkušenosti, nebo ne? A já vám to teď ukážu. Můžete se koukat do zrcadla. A budete vidět, jak ta kůže bude, jako, bude více matná. A pak ve výsledku bude vypadat jako mnohem hladší, než vypadá teď. Z důvodu, že zralejší pleť ztrácí svěžest, pro vás já bych doporučila, abyste používala takový lehce třpítivý make-up. Což bude akorát přidávat to jako záření, to svěžesti kůže. Pokud kůže je tak citlivá, pokud, a jestli budete jít někam na večírek, tak je potřeba dát více toho make-upu, abyste jako... Aby nebylo vidět, že reagujete, já nevím, třeba na víno, nebo já nevím, jste nějak, když se stydíte, nebo něco. Pavlíně jsem pak řekla přesný seznam produktů, které by ona pak mohla používat v budoucnu. A velice se mi líbilo, že o to se zajímá. A podle mě všechny moje rády bude pak používat. Poslední úpravy před velkým odhalením. Jak pro mě na milé Pavlíny dopadla? Pomůže jí nový look hodit minulost za hlavu a těšit se znovu ze života? Tak, Pavlo, jsme ve finále. Jak se cítíte? No, trošku taková rozpačitá. Vůbec nevím, co mám čekat. Nevíte. Moc vám to sluší. Děkuji. Já jsem teď takovej, taky takovej zaseklej, protože to bylo hodně takový emotivní, určitě i pro vás, i pro mě. Co vás napadne, když se ohlednete za celým tím dnem, který jste s náma trávila, co vám utkvělo v paměti nejvíc? Příjemné chvíle, prostě nějak pročištěná ta minulost, nebo nějak to tak jako vyplavilo a takové očekávání toho konce, celý den, co nakonec, jak to bude vypadat. Tak to jsem rád. Tak, já to nebudu dlouho zdržovat, protože vidím, jak se to ve vás mele, jak jste napnutá. A já vás poprosím, zavřete oči. Já strhnu ten kryt tady na tom zrcadle, co máme, až řeknu tři, tak otevřete oči, jo? Takže jedna, dva, tři. Teda, tak to bych vůbec nečekala. Klidně pojďte trošku blíž, můžete se na sebe podívat. Jo, hezky. Úplně něco jiného. Když jsem se poprvé uviděla, tak to byl šok.
Nejdřív jsem si všimla vlasů, že velká změna, jak se zvlnili, zkudnatili. A pak oblečení. Hrozně mě překvapilo, co všechno jde udělat, nebo jak to jde změnit, kombinovat. Takže jsem byla překvapená, milé. Co říkáte na oblečení? Jo, pěkně to jako, tady takový styl vůbec nenosím, takže je to zase něco úplně nového. Co make-up? Make-up je jako trošku decentní, ale myslím si, že to vypadá dobře. Příjemný, takový jemný, že je takový přirozený, mi přijde. A co vlasy? No vlasy, to je úplně jako to, změna. Husté, máme kudrliny. Co mám říkal, že jak máte ty vlasy jemnější, tak je trošku lepší, abyste to nosila v té vlnité formě, že to bude vypadat líp a takhle vám to sluší. Mám pro vás vlastně ještě takový překvapení, nepřekvapení, ale máme tady vašeho syna, kterého jsme si zavolali, aby si sem pro vás přišel na to finále, takže já to nebudu dlouho zdržovat a jestli vás můžu poprosit, pojďte sem za náma za svojí mamkou. Tak tady máte novou mamku, tady mám jí. To bych tě nepoznal, to je úplně elegantně, krásně. To Co říkáte na mamku? Jo, jsem nadšenej. Vypadá fakt dobře, kočka. Super, to jsme rádi. Když jsem viděl mámu poprvé mě, tak jsem byl velice nadšený a byl jsem fakt rád, že jste takhle hodný na ní a že jste se o ní takhle postarali a dali jste jí pořádně do toho dokupy. Myslím si, že jí to hodně sluší. No. Myslím, že celková ta proměna se povedla. Bylo to opět jenom dotažení nějakého jejího stylu, ale aby se v tom cítila dobře. A budu věřit, že když ji potkám za 2 měsíce, tak bude vypadat stejně, protože zvládne se i takhle nalíčit, bude vědět zhruba, jak se má oblíkat, jak má používat ty barvy a s vlasama si taky bude vědět rady. Outfit pro pořad Tomáš Arsov v akci věnovala společnost Fashion Arena Prague Outlet. Ještě mám pro vás 2 dárky. Je to vlastně od našich partnerů, to je Klášterní oficína a to jsou ty krémy, které používala Alena na začátku, abyste mohla doma používat a starat se o pleť a dělat si tu kosmetiku doma. Děkuju. A potom partner Babyliss a to máte takové hezké zrcátko se světlem a až se budete třeba líčit nebo česat, abyste se hezky viděla. A to máte na to, abyste mohla se doma o sebe dobře starat, aby vám to bylo příjemné. Děkuju moc. Já bych teda na závěr řekl, že bylo to s váma moc příjemný. Moc se mi to líbilo, bylo to takový pro mě nejemotivnější zatím, jak jsem říkal, si myslím, že jste ze všech těch uchazeček zatím asi jediná, která si to nejvíc zasloužila, protože ten váš příběh byl opravdu, nebo je opravdu hodně, hodně silný. Takže mamku opatrujte, hlídejte, protože si to zaslouží. Myslím si, že na jednoho člověka toho bylo asi v tom životě až. Sami jste velký bojovník, tohle opravdu jen tak nikdo nezvládne. A doufám, že se vám bude jenom od teďka dařit. Děkuji. Já vám moc děkuji, moc mě těšilo. Mějte se hezky, rád jsem vás poznal. Já vás taky. Tak, mamku pro mě je hezky teda. Dobře, mamku si můžete odvést a vemte ji někam na něco dobrýho. No určitě, určitě ji vemu na večer. Děkuji, mějte se krásně, naschle. Mějte se moc hezky, naschledanou. Proměna se mi moc líbila a určitě bych to doporučila nebo dopřála, abyste to dopřáli i jiné ženy, protože se cítím tak jinak opečovaná, nasměrovaná trošku úplně jiným směrem a cítím se taková očištěná, že můžu začít znovu a jinak.